Hezké odpoledne, dámy a pánové. Hezké odpoledne vám všem, kteří jste přijali pozvání a sedíte tady dnes na 17. ročníku ochutnávky jihomoravských vín. Já bych velice rád poděkoval všem organizátorům, to znamená členům Sdružení vinařů Jihozápadní Moravy a Městskému kulturnímu středisku Beseda, protože to, co tady dneska zažíváte, pro vás připravili, ale nebylo by to bez těch, kteří nám stále zachovávají přízeň a kteří nám poskytují vzorky vín toho, co za ten rok dokáží, to, co za ten rok vypěstují. A přátelé, je velice nádherné, když se na této ochutnávce s těmito vinaři setkáváme, když si s nimi můžeme pohovořit, když si s nimi můžeme vyměnit zkušenosti a když, a to je to nejdůležitější, nám zachovají přízeň i do budoucna. Takže já bych velice rád poděkoval i Václavu Kovářovi za myšlenku tuto akci uspořádat, protože bez něj, bez jeho vize, bychom tady dnes neseděli. Tak já bych poprosil o potlesk, protože to si určitě zaslouží. Děkuji moc. V letošním roce jsme ani nečekali, že se nám sejde 300 vzorků. Je to vlastně podobně po roku 2012, kdy leckdy vína pomrzla. Vinaři mají té produkce méně. A o to více jsme jim vděční, že nám zachovali přízeň a skutečně byť třeba méně vzorků na naši výstavu věnovali. Takže i oni si zaslouží váš bouřlivý potlesk. Děkuji moc. A protože víno, jeho ochutnávání a mudrování nad ním, a tak, jak chodím mezi vašimi stoly a slyším, jak se nad tím vínem zamýšlíte, jak ho posuzujete, jak si s ním hrajete, to je jeden z důvodů, proč pro vás celý ten náš spolek a Městské kulturní středisko tuto akci pořádá. Ale i k tomu je potřeba zábava. A já jsem velice rád, že zase po letech přijali naše pozvání Silvání z Brna s panem biskupem. Nechť je pozdravíte. Kteří se o dobrou zábavu budou starat do 19. hodiny. Drobně přerušíme jejich produkci v 17 hodin, kdybychom rádi vyhlásili šampiona výstavy a šampiony jednotlivých odrůd, ale pak už zase bude patřit slovo jim a tak, jak budou cítit, že je potřeba vám zahrát i třeba podle přání, určitě tak učiní. Od 20 hodin potom po krátké přestávce bude následovat produkce skupiny Starband, což už bude zase pro ty, kteří máte rádi tanec a rádi se pohybujete, ale nicméně po celou dobu jsou vám k dispozici vzorky, které jsou v této chvíli nálevně a nalévají vám je členové našeho sdružení. Takže ještě jednou i vám všem velký dík za to, že jste přijali naše pozvání, že tady sedíte, že ochutnáváte a já věřím, že odejdete spokojeni. Takže vám všem přeji hezké odpoledne i večer. Děkuji. Thank you.
jsme doprovodili ještě takovým zpestřením. Vedle v sále družby je připravena pro vás výstava obrazů nebo ilustrací od Milana Kocmánka, takže když budete chtít si trošku odpočinout, projít se, tak tuto výstavu samozřejmě navštívte. A komu se tyto obrázky budou líbit, má možnost si koupit tři publikace u paní Němcové, tam by se si kupovali talonky, takže jsou tam připraveny pro vás knížky, jedna z nich, ta poslední, ve víně je Sranda. Tak já si myslím, že humor máme všichni rádi, takže máte možnost jednak zhlédnout výstavu a jednak si zakoupit ty publikace. Takže tímto ještě jednou děkuji panu Kocmánkovi za to, že nám tyhle ty publikace a samozřejmě i ilustrace propůjčil, a vám za to, že si můžete tuto výstavu prohlédnout. Tolik ode mě a Cimbalová muzika Silván pokračuje ve své produkci.